Náš trailer líknul, takže se prosím podívejte na opravdový trailer. První česká reakce. Ono to fakt běží. Šílený rednecky na mat party. Zátahy samozřejmě. Jo, jo. Florida lidi prostě. Florida lidi. Tvoje bratr a sestra. Čet! Díváme se na ten stejný trailer. Čas. Ona je tak fík. Jestli na tebe bude řvát jako Katalina v San Andreas, že ti prostě poplive CJ. No tak to je konec, ty vole. Tak bych měl za svůj život stihnout ještě dvě GTAčka. Zároveň to bude i poslední GTA před 40. Oh! Už nemá na čele damage. Já si myslím, že 100% ta hra nebude stát 50 euro. To je série, kde si dřív mohl hrát misi za psa než za ženskou. Tak. No, no. Co si myslí pan Sol po GTA 6? Říká, že se mu to líbí, protože je tam thick booty latina. Tadale bába zrovna udělala tu old boy sekvenci na chodbě. Začínáš ve vězení, minimálně jedna postava. To tady je 9-9. Ale tady kamo, kolik je tady těch širokých prdelí, který twerkujou. Ty fakt v tom Rockstaru vsadili na tohle. Tady si vidím nějakýho bezďáčka. Bezďáka, před kterým parkujou lamba. Amerika. Train Monday, zlatý zuby, bro. Tyhle mise, kdy budeš dělat redneck party, že nejdřív budeš závodit, pak se požereš jak totální prase. A ty se těším už teď. Jo, podle mě tadyhle ty Thrill Billy Mud Club. Myslím, že Herdinova manželka se modlí, aby v roce 2025 měl Pavel už jinačí věci na práci, než aby byl na RP serverech. No z toho se nedá vůbec nic vyvodit, třeba že to nebude ve Vice City a že tam jsou dva hlavní charaktery a jaký místa navštívíš. Tadyhle to je DiCaprio v 70 a tady jsou jeho 25letý holky, potom co natočí Vlka z Wall Street 2. Tam dát. Tam dát tohle. Why did I move here? I guess it was the weather. Bylo, že by bylo mnohem realističtější, kdyby normálně z vězení odešla s full make-upem, falešnýma řasama a optimálně neměla vůbec žádný chloupky v oblasti celý prostě brady, tváří a kníru. Ten vyšel v listopadu 2011, kdy vyšla GTA 5. Září 2013, skoro dva roky po prvním traileru. To znamená, že reálně se docela držej tadyhle z toho, protože je prosinec 2023 a má to být 2025. No teď jako nejlepší jsou ty spekulace, že v GTA 6 se bude platit ty vole kryptoměnama. Díky tomu bude vole krypto bullrun i takovýhle píčoviny, tam mají lidi ty vole na Redditu prostě. Že Rockstar určitě neudělá to, že i kdyby tam bylo krypto, tak z toho bude velká prdel. Jako když si dělal asasinační mise, aby si ovlivnil ceny akcí v 5. Pane, jsem kliknul na Check Clouda a už tam rozebírá, že to je dead, protože to vyjde až 2025. Přech je úplně skvělý. Velice jednoduchý a úplně skvělý. To mluví o 6. A tady ta Lucia posilí ze zry na podmínku, podle mě. Ne, asi. Jde deep analýzu na 0,25 rychlost. Přesně, musíš takhle rozklikat každý frame. Ale kdybych si měl tipnout, tak to 100% bude na PlayStation 4. No je prostě na píču, že ty jako vývojový cykly těch obrovských AAA her se strašně prodlužujou. Takže to ono. A teď jako samozřejmě ty vole, nejvtipnější jako je, že i po tadyhle s tom všem, ta GTA 6 vyjde. Ty tu kampaň projdeš na Twitchi za 3 dny. Na konci toho roku ti ještě ty vole lidi budou v chatu tvrdit, že ta jesen rok byl docela nuda pro gaming a že v 90. se na disketách hrálo líp. Tam se posouváme versus ty vole nostalgie, versus absolutně neuvěřitelný hype a očekávání a pak krutá realita vystřízlivění. Všechno tohle z toho, no jako hele no. No důležitý je, že není nuda, že jo. Ta 6 má mít 750 giga, to jsou všechno to jsou všechno neověřený líky. Teď ten frajer, co 2 dny zpátky tady psal. Kámo, já jsem chytře koupil akcie Take-Two před tím trailerem. Logerbeer, Piss Wasser, no, je tady zpátky. Ty vole, za $15. Já kdybych si měl typnout, jak to dají na tu PS4. Ale bude to muset být extrémně ořezaný, si vezme, že už jako Cyberpunk. Nebo budou mít fakt, byl jako na PS4 ořezaný, že jo. Nebo budou mít fakt koule a dají to na PS5 only a bude to system seller. Bude to prostě hra, kde opravdu jenom ta samotná hra prodá miliony PS5 v bundlu. Hey, jak Redux vyšel tady na GTA 6, čto? Ne. PS4 Slim potom, co se pokusí načíst 3 velká města s hyperrealistickou grafikou a tisícovkama NPC. Holky mají problém se svýma širokýma bokama. Konečně máš hlavní protagonistku nejprodávanější herní série a máš široký boky. Já si myslím, že tohle z té reprezentace. Tam půjde ukrást auto. Ty vole, těžko říct, já reálně jako z toho traileru se nedá rozpoznat, jestli v téhle hře bude možnost ukrást automobilový vehikl.
Těžko říct. No každopádně zítra čekám názory na, na incelských subredditech, že pro hlavní protagonistka měla být tajlesta frajerka pro svoji přirozenou krásu a že takhle vypadají opravdu atraktivní. Z nás bude potřeba novejho kompa na tohle. No to je otázka, jako víš co, protože GTAčka snad nikdy nevycházely na PC ve stejnou dobu jako na konzole, takže na PC budeš potřeba novej komp podle mě až tak 2026. Vidím ho chat! Ocean View Hotel. Je to tam, moji Versety Bros. Nazujte havajskou košilku, protože jsme zpět v Miami. Hotel Dixon Cider. Huh? Mně se líbí, jak vlastně jako celkem jednoznačně v tom traileru mázli pochybnosti, jestli to třeba nebude v 80. letech ze Vice City, že by tam byly ty pičo jako to, protože všude se to streamuje a všude jsou followy a tohle, aby ti došlo, že to je současná generace, jsou všichni na TikToku a na Twitteru. Celý to story bude Bonnie a Clyde. Chce mi říct, že na konci hlavní linky bude možnost, že tyhle ty dva se rozkmotří a bude to končit to s tragédií, kdy se zastřelí navzájem. Je to tu! Konečně nové GTAčko, já se uživím dočkat, do ženuška, tam je cicka, mi pane bože. Hej, Rockstar vydal prej ofiko trailer, 1 000 000 lajků za 2 sekundy. Nice, dobré, ready, já jsem ready. Pojď. A? 3. 2, 1, teď, play. No tak pojď, GTA 6. Ty pičo, ta vodinka. A vyzerá tak peťka, lol. No karnič! Ty bo, to je jak Miami Key West. Čaute. Look who's back. Karen bola Karen. Ok, šatky na ksicht budu, takže budeš muset si skovat ksicht, keď nechceš mať notoriety. A vidíš? Gole! Trust? Aha. Trust. Ok, takže to bude pár, ok. Vole, hoši. Ty vole, někdo to líkl. No tak to Rockstar vzdál a pustili to teraz. Mali to puštěš zajtra. Za mě to teda bude pecka, kámo, jakože co chceš kontrailer. Kámo, okamžitě, teď máme čas 2 roky vymyslet stroj času a jít tam dřív trošku. Dobre, berte to tak, že tento rok už je v piči. Že je iba rok. Co za pičovinu, kurva. Jo. Kámo, ano, mají ty detaily, když se podíváš. 0.33 prostě tam, jak tam sedí prostě homeless, že brávo prachy, tam budou hrozně, by se mi, jak je to poulično vyplněný. Právě otázka no, přesně, že či to je in-game footage, alebo no to je prostě za mě. Trailer. Tady běží nějaký špekoun. No, tady ten týpek. Hej, jsem zklamaný, čeká jsem něco víc. Hoši, ještě 2 roky a počkejte, až to uvidíte na svých monitorech, až to zapneš, až tam budeš chodit. To bude úplně něco jiného prostě. Teraz je otázka, či na Game Awards dropnu aj gameplay trailer, alebo až budoucí rok dají gameplay trailer. Za mě tohle je normálně gameplay, hochu. Ale gameplay trailer, čo bude mají mechaniky. Že ukážou ty mechaniky, to jo, ale Agor jak vystoupil uprostřed ulice 051. A začne tam něco diktovat na to auto, ty vole. Mi se páčí ta policajná naháňačka, jak prejdu okolo něho policajné auto, kámo. To vyzeralo ins. No uvidíme, hoši, uvidíme. No ale halus teda, že to takhle chytlo, takovejhle halus, že to líknou, ty vole. Ty, víš, co se tam teď děje, jako za poprask všude. Můžeme šetřit 2 roky na počítač, že si tak... Ano, okej. Trochu mě sere ten pár, hele mě jako ne. Rekli nám bude. Není to něco, co bych jako si řekl, že je sračka úplně jako... Pravda, že fakt ten trailer působí, že je to, samozřejmě jsou to střihy, ale že je to nacpaný lidma, že to tam fakt žije. Že všude nějaký bordel, magor nebo něco. Otázka je, jak se tam budou, ty vole, tady vzadu, ty traky americký, to zase posral. Já jsem z toho teda vyndaný.